Dámy a pánové, já vás vítám u 9. epizody naší herní Let's Play série na hru Teeny Tina's Wonderlands a v minulém díle jsme si prošli teda celý Tangle Drift a dali jsme si nakonec teda nějaký ten boss fight a v dnešním díle teda budeme pokračovat v příběhové lince, kde se musíme dostat do Wargrowth Shallows, ale máme to tady zablokovaný. Oh god damn. Vymark nám určitě pomůže. Jasně. I see your path is blocked by poisonous seaweed. Usually not a problem if you can just swim over it. Good thing I am the greatest alchemist alive, or at least the greatest in my family. The solution is my sea kelp solution. It will melt them away. Tak, každopádně on nám teda pomůže odstranit to blokování té cesty, že zlikviduje teda. Že zlikviduje teda tyhle ty mořský řasy. It transformed into stone. Blast and fiddlesticks! The solution is not ready. I need the essence of pure snot. Go to the nearby cave and retrieve it for me. A samozřejmě potřebuje k tomu nějaký ten poison. Lektvar. A ten se teda nachází v nejbližší cave. Tak jo, takže jdeme na to. Samozřejmě nebudeme nějakým způsobem zdržovat. Teďka jdeme do cavey. Pozbíráme si nějaký prašule akorát. A samozřejmě tadyhle nás čeká teda další encounter. Tadyhle zase máme zkratky. Takže pokud si chcete udělat all achievements, tak si samozřejmě musíte odevřít všechny zkratky a tak dále a tak dále. Tak, máme tady krabíky. Tam jako to, jo, už jsem to říkal několikrát, ale my s tím letím už fakt jako nemáme moc velký damage. Jau. Naštěstí nám to hodně řeší ty samotní kompanioni, takže to je v pohodě. No, tamhle ten parchant toho musíte, tenhle ten korál krab vlastně, když se vám schová do země, tak do něj musíte bouchnout milý atakem. A mu potom takhle vyléze. Nebo vlastně vystrčíte ven. Jsem proměnil, asi nikoho. Je na nás skáčou, vypadá ze zhora. There is, oh shit. Korálový kraby samozřejmě zase mají nějaký ten krunýř, ze kterého se odráží vlastně ty vaše střely. Pojďte mi nějakou lepší zbraň, please. No si vzít třeba tok. Hej, to si vezmeme na prodej aspoň. Nějakou tu pistolku, ať máme taky něco, čím můžeme fightit, než furt jenom jakoby tohle. O, tím docela padají rychle, to je v pohodě. A kde seš?
other side. Můžete samozřejmě slyšet i pomocí toho zvuku, jak se to vlastně ty střely odráží, jaký ten zajímavý zvuk. Oh shit. Teď jsem snul úplně. Ten jeho potion. A ty by měl být teda schopný nám odblokovat vlastně cestu dál. Is this not what you needed? Perfection itself. With this I can complete the solution. Now use this improved sea kelp solution on the seaweed blocking your way. I am the greatest alchemist alive. Ano, seš nejlepší alchemista, který žije, samozřejmě. My víme. If you see any of my brothers, give them a helping hand, would you? They need it. Tak, warning, hej. Level ale area. Oh shit, je potřeba 17. level. No, nevadí. Uvidíme. Snad to budeme zvládat nějakým způsobem. Samozřejmě dolevelovat se můžete víceméně vždycky přes ty encountery nebo samozřejmě pomocí nějakých těch vedlejších questů, tak docela v pohodě. Traipsing through the wasteland they made, crushing priceless coral reefs under their boots. Prodáme ty jak ty kraviny. There was a lot of junk and gunk in the ocean. A lot of flotsam. Flotsam? Are you sure it's not jetsam? Flotsam is stuff that fell off. Jetsam is stuff that got thrown off. Huh. I don't even have a snappy comeback. That's just interesting. Sometimes learning can be fun. Do you see the destruction she leaves in her wake? A wasteland of broken toys, wondering why their creator has forsaken them. But I guess it's all just set dressing to you, Fate Maker. You keep doing you. If only you could ask all the fish you just vaporized if they feel brought together by fate. Yeah, okay. A jsme teda na Recent Beach. Je bude, dole bude určitě nějaký lucky dice, of course. Ono samozřejmě, když sbíráte vlastně ty lucky dice, tak z toho samozřejmě máte taky nějaký ty XP, takže... Shit. Ale jako, jo, to zvládnem, to je dobrý. Zase jako takový malý damage nemáme na to, takže to je v pohodě. Ono samozřejmě dolevelujeme prostě postupně. A ty miny, oni nám samozřejmě hodně pomáhají, takže naprosto v pohodě. Nebo mělo by to být v pohodě, doufejme. Skeleton pirate, oh goddamn. A on není jako enemák, jo, Tino říkáš. Dobrá, dobrá. Bone Street Wall. Aj, ye be wanting to just waltz right through the gates of the briny shelf, are ye? Will ye be speaking to Bones Threewood, cursed protector of the southern gate, and I say, sure. Ah, how suspiciously uncomplicated. Of course it'll do ye no good. The Nerpen Gate is guarded by a vengeful, murderous,
gorgeous buccaneer known as Chartreuse LaChance. He'll never let you through. Unless... would you be willing to help me on a quest? Oh, pirate quest! It's a pirate quest! Valentine, do you want to go on the pirate quest? Oh, I really, really do! Ha ha! Welcome to the crew! But there'll be no pirate quest without Polly, me faithful Bertmunculus. A terrible fate befell her, and we be needing to put her pieces back together. Tak, samozřejmě máme tady pirate quest. Samozřejmě Valentine si přál pirátský úkol. A ten jsme teda získali. Tak, takže samozřejmě trošku tady prohlídneme, jelikož jiná hra nám samozřejmě sama napovídala, že jsme pod levelem. Můžeš tam vyskočit, prosím, děkuju. Takže budeme samozřejmě trošičku víc prohledávat, ještě než se pustíme dál. Kde tady máme něco takhle bokem, tady projdem. Ty blbečku, jeden. A vidíte samozřejmě, že jako ten level je samozřejmě znát. Tu máme jako, oh shit, BDS. BDS může být poměrně problém samozřejmě pro nás. Ale jelikož mi potřebujeme prostě trošičku dolevlit, aspoň na tu 15-16, aby jsme měli, tak potřebujeme prostě zabíjet ty nemáky, jo. Samozřejmě, když budeme zabíjet BDS, tak tím jakoby víc expů z nich získáme, což je fajné. Prdele, ty spidery krabové tady. Víte co? Really? Vážně. No dobrý, no. Je to tomu, že tady nemáme enemáky, jak se můžu rovnou zabít. A měli jsme tam teda SMGčko, který si asi vemu zatím místo tohohle, protože tahleta zbraň už opravdu nemá jakoby takovej damage. Takže pro nás je to spíše jakoby přítěž, než aby nám to jakoby pomáhalo. God damn, další. First crap, oh god damn. Jo, samozřejmě vidíte, že prostě ten damage prostě té zbraně už fakt není nic moc, no. No samozřejmě tím, jak se jakoby stakuje ten damage, jako nadává ten freeze a vlastně pomocí tohodle... pomocí vlastně toho spellu, tak jakoby samozřejmě ten damage není jakoby furt špatný, ale nemůžeme to samozřejmě točit furt jakoby dokola. Že tam máme nějaký ty cooldowny, takže to není úplně worth it. Každopádně já si tady vemu tu SMGčko, který jsme tady měli. A mělo by to být teda o něco lepší, protože ten damage se zdá jakoby lepší než... ale uvidíme, no. Tak, zajedeme sám ještě, tadyhle máme nějaký... o, challenge. Biggles Chumpy Boy, ok. Tak, tohle jsou vlastně obelisky, který vlastně když aktivujete, tak se vám tady takhle zobrazí, nebo zobrazí, objeví. Animáci. Jo, musím říct, že jako je to dost příjemnější damage než teda
tady breach. Má tady teda nějaký dogfishe. Vole. Ale jako ten... Damage je samozřejmě sice dobrý, ale furt je samozřejmě znát, že prostě na to nemáme úplně level. Právě proto je teď chci zabíjet jakoby nějakou, než se dostaneme trošičku dál. Aby jsme se trošku nalevlili. Hammerhead. They cry, and blood they shall have. Jo, samozřejmě vidíte, že i když jakoby jste trošičku pod levelem, tak ono to jakoby úplně nevadí, ono ty animáci se dají jakoby ustřílet. Netvrdím, že ne, ale samozřejmě vidíte, že je to samozřejmě poměrně zdlouhavý. Ale je jich tady fakt jako mraky těch animáků, to nebudu lhát. Samozřejmě mít jakoby vyšší level, tak by nám padaly jakoby lepší zbraně, už bychom měli jiný damage a no tak dále. Všechno je to prostě nějak jako v ruku v ruce. A tohle to SMG je docela dobrý, na jeden zásobník mu seberu 3/4 HP k tomu breachovi, takže to není úplně jakoby špatný. Ten hammerhead je horší, protože samozřejmě je obrněnej. Uf, to asi tady je horší, ty vole. Ty vole, koho jsem to zase proměnil? Jo, samozřejmě poslední je tady teda nějaký ten bossík, jako poloboss takovej. I shall not be denied. Je toho hammerhead, abychom to třeba zlikvidal, ať máme klid na toho bossa. Aby se ale nesměl furt schovávat. Asi tady jenom přehodím ještě, asi tu zbraň vezmu zpátky, ale hodím si ji takhle na třetí slot, protože ono ty hydry tam potom dělají poměrně hodně. A já na to stejně nemám to, no, tak je to jedno. Tak, pokud to zabijeme, tak bychom za to nejspíš měli dostat jakoby level. Vypadá to tak, teda aspoň. Nešlo. Yes. Uf, to je taky jako trošku náročný, ale OK. Tak jsme si tok. Jsou zase
ty šipky. A ono, vidíme no. Jako s těma šipkama já extrémně jako hrát jako nechci, protože mě to s těma jako extrémně nebaví. Ale samozřejmě ono, když nemáte jakoby jiný zbraně, tak moc jiných možností nemáte. A pobereme nějaký ty náboje zpátky. Tak a máme tady teda level, což znamená, že my si hodíme companion damage, no gun damage. To ten gun damage by byl asi lepší, no. Tak. A hodíme si teda zase critical chance. Tak, vracíme se zpátky k našemu pirátovi. A uvidíme, co se pro nás teda přichystá dál. Samozřejmě musíme tady navštívit nějaký, nebo najít části, jakoby nějaký lodi. Tohle vážně mimik. Idle efektivity versus board. Uvidíme. Je to vlastně stejná zbraň, kterou jsme měli předtím, akorát že má teďka jakoby, že nedává tě 4 střely na jednu ránu, ale dává jenom takhle, ale nevypadá to vůbec špatně, vyzkoušíme. Třeba to bude v pohodě. A ono to jakoby přenáší ten damage i na další enemáky, co jsou okolo. Ok, to nevím, vypadá vůbec jakoby moc špatně. Dobrý je teda samozřejmě, že my máme furt jakoby zelený zbraně, že nemáme žádný... Nemáme žádný modrý nebo fialový. Ale ono samozřejmě, to chce čas jenom. Tak, musíme se dostat nahoru. Tam jedna z částí, kterou potřebujeme. A jakoby ten damage týhletý zbraně je samozřejmě o dost lepší než ten, co jsme měli teda předtím. Za prvý, protože to hituje samozřejmě enemáky okolo, což je fajn. To hituje víc enemáků najednou a samozřejmě ten damage je podstatně vyšší. Samozřejmě zase pokud elektrizujete vodu, musíte si dávat pozor, abyste do té vody vy sami neskočili, protože vám to samozřejmě dá taky damage. A shit hammerhead. Je vždycky takový, že tady běžíte po té mapě, nikde nikdo a pak se tady najednou objeví 100 000 enemáků, který vy musíte samozřejmě zlikvidovat. A ten jeho damage je jako fakt nepříjemný, ale
To jde mi nějakou dobrou zbraň aspoň. Ale vůbec. A na druhou stranu je dobrý, že tohle ta zbraň vlastně má víceméně naváděný střely. Že i když střílíte poblíž toho nemáka, tak vlastně ho hitnete. Je fajn. Ježišmarja, další. Stačí, hej. Tak samozřejmě zase nějaký náboj potřebujeme doplnit. Protože ten waste nábojů tady bude docela obrovský, když máme pod level. Vezme teda pásku přes oko. Tak, každopádně měla by se tady někde možná nacházet nějaká Lucky Dice, ne? A nebo taky ne. Tak, ty máme nějaký rohy. Those be the navigational flappers. Keeps Polly high in the air to spot sails on what used to be the horizon. Tak zase, samozřejmě dámy a pánové, pokud bych se podíval vlastně jakoby na tu mapu, tak vidíte, že ta mapa je fakt jako obrovská, zase jsou tady nějaký side questy a tak dále a tak dále. Takže samozřejmě pokud hrajete, doporučuji asi dělat samozřejmě co nejvíce sidequestů, aby se vám nestalo to, co nám dneska, že budete podlevelení. Ale jak samozřejmě vidíte, tak i to, že jste podlevel, víceméně nic jakoby moc neznamená, pokud se s tím dokážete vypořádat. Jakoby způsobem, že to prostě budete střílet jakoby dlouhou dobu. Tak jako proč ne, že? Mě to samozřejmě jako štve, říkám, že ne, ale zase není to nic jako kvůli čemu bych si rval vlasy nebo něco takovýho. She be nearly complete. All that's left is her polymagical core. She be powered by soul energy, naturally. What the devil was that? As I feared, tis Mobley Dick, aforementioned fighter of crews and scourge of salt and sand. Be careful, crew. I've lost my marbles. Could you help me find them? I was a hero like you once. Tak samozřejmě zase nějaký ty challenge tady a marbly. Everyone in town thinks we defeated a wyvern with one of Elden's famous water spells. I teased him by saying I didn't think crying constituted a water spell, and he cast an even stronger water spell, so to speak. Tak a my teďka momentálně teda máme zabít Mobledyka. Dobře, fajn, ok. No nevadí, každopádně dámy a pánové, to si necháme až na příští epizodu, protože dneska teda to zapíchneme na Mobledyka, půjdeme až v příštím díle, což který teda samozřejmě bude zítra odpoledne. Každopádně dámy a pánové, já vám děkuji za sledování tohoto videa, doufám, že se vám videjko líbilo, like a komentář samozřejmě potěší, pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mi to samozřejmě udělá strašně velkou radost a vám tak neunikne žádný nově vydaný video a my se uvidíme u dalšího videa ze hry Wonderlands opět zítra odpoledne. Každopádně ještě jednou díky za sledování a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.